Nevím, jak to furt můžete pít, kurva. A na něho. Ne, tak vůbec hey. To dotečí. To se měla točit. Jo. Není tam chyba? Na tom? No, nevím, asi zase jako nějak. Repety. Na zdraví. Já, tak jo. Morcan. Co to je to? Ještě, ještě. Jo, jakoby s tím. Amol. Ebol amol. Já to vždycky... Ne, to nebudu chytit. Ne, nebudu rád. Ne, to zapomeňte, to budeš točit. No to ne, já se to vždycky nejmožně před celým tým. To drží jak prasa kost. Teď mu vybylo, tyjo. Jak to bude natávat? Ano. I to jsme ti neměli říkat, že? A teď ty už to víš teďka, že? Našek Jožek, to už je malopatné, že? To už se prolátla už před čtyřma rokama. A to jde ne? No nic. No nic, to jsou také řeči. Pán se jedná o to, že mi začnu zdravit třeba tým kuchyň stanou trsáte, tak to je zaskustří. A tohle je pěkně, ale to tak pěkně zpívá, víš? Ten... Jako ty jim to? Že ten... Je to Včko, máš disu. Co? Disu. Je to stejně jak tam. No, už v pohodě. Tak to tam aspoň nahraje, mi na to pak přehraje. Jo, jo, jo. Jo, však není problém, jenom že to má... Já do se na to budu dívat, vole, zaprvé já se na to nebudu... Když já to budu hrát, já se na to nebudu dívat, ale se budu dívat, jak ty Mařenky stojí a před ním, jak on do toho mlá. Že? No, pojdu nasraný střízlivý autem, vole, jde si z brodu dom, vole, rozumím. We'll be right back.
To je moc. Ježiš. To je dobré dílo. No. Se světýlkem. Zpátky. Takový depresivní smích We'll be right back.
zapomenem třeba. Ale co třeba zbudíš a brní to?